Tak, je to dobré, přestalo pršat, vylezlo slunko, ale nastal jiný problém, a to, že mě nefunguje dálkovládání. A nevím proč. Nevím proč, jestli mám vybít tu baterku, budu muset zkusit vzít baterku druhou. Že nemám náhradní u sebe, takže zítra musím vzít baterku a vyzkoušet teda, jestli je problém, že to nefunguje baterka, nebo co. Nebo co se děje, nebo jestli je mrtvé to dálkové, nebo co, já nevím. Toto taky nefunguje, nevím proč. Vypadá to asi zas na nějaký problém s elektrikou. Zas nějaký problém s elektrikou asi, tyjo. Krucifix. Krucifix! Hajzle jeden! No, nic. Za prvé to nechce lupat a za druhé, když to lupne, tak to nefakčí. Pojistky jsou dobré. To možná to má spojitost s tím blikáním toho světýlka, člověče. A? Co? Jo. Mohlo mít nějakou nepěknou spojitost. A nic. Ale už to znova nevypne. No, teď nic. No, to vypadá na baterku slabou asi. Asi jo? No, uvidíme, to zjistíme zítra, jestli je to baterka nebo ne, nebo je to nějaký jiný problém. Jeden, dva, tři, čtyři berem. Ej! Hergo s habrem zasraným. Tak. A jedem. Sakraj pařezí. Ano, hubu si rozbí, debile. Ach jo. Zas jakýsi pařez. Tak. Je tam zlatý hrnec? Co? Je? No? Je tam hovno. Tak. Ježiš, mě ty nohy bolí a... No. Krucifix. Venkovní oblast nefunguje, dálkové nefunguje. Teď jsem vlezl do díry po pařezu. Hergot. Já jsem si na tom veletrhu nekoupil nějakého toho John Deera. No, bych měl za co, tak už ho mám doma.
A stejně přijdete a všady jsou jenom cedulky prodáno. Mají to tam vylepené samolepku. Já nevím, proč to tam vozí já, když už je to prodané dávno. Co? Ty traktory, no? Proč jich tam vozí já, když je to prodané? Jo, je takovou samolepku. Přes celé sklo prodáno. Tam nikdo nemohl vylepit v průběhu. Jo, toho veletrhu. To mě nevykládajte. Herkot! Už zase šám po ovladaču. Kruci. Je, to vypadá, že na tu jednu válku nachodím asi kilometry. Kilometry a kilometry. Ještě musím chodit do traktora, krucinál. No, to jsem si dal s tím pařezem. Strhne za zřitě z toho dubu. No, herkot, kruci. No. Ježíš Maria, to je opravdu dneska prokleté pondělí. Opět další prokleté pondělí. To další ze série podělaných pondělků. Tyjo. Motor na traktoře v hajzlu. Dálkové ovládání v hajzlu. Tyjo, ještě za ně pila rozstřelí. Už s ní radši ani řezat nebudu. Radši už s ní ani nebudu dělat. No, ten měl v sobotu vyvážat. Evidentně se na to vysral, protože vyvozené nic není. No, já nevím, to je pracovní morálka toto. Všetci by si jenom po veletrhu jezdili. Klobásy žrali, pivo chlastali, ale makat nebude nikdo. Ale musím říct, že ty klobásy měly excelentní teda. To jsem si pošmákl. Ty klobásky byly VIP nějaké asi. Moc mě chutnali teda. Pak jsem měl dvě piva. Nevím teda, co to bylo, ale dostal jsem jeden kelímek, to bylo Starobrno. A to druhé... Co to bylo to druhé? Plzeň? Bylo to Plzeň? Nebo to nebyla Plzeň? Nevím, co to bylo. Je jedno, bylo to dobré. Bylo to dobré, až na to, že jsem si spálil hlavu a dostal jsem asi úpal a bolela mě hlava jak střep, tak. Tak to bylo dobré. No, příští jezdy musím koupit nějaké sombrero na tu moju plešku. Tak, trošku popojedeme, až si vezmem ty tři a jedem. Pán bych měl. To bych snad měl aj utáhnout. Tak. Dobré.
Tady pojedem do toho kopečku. Ahoj ty. No, říkám, nevím, jak to bude s tu generálku toho traktoru. Uvidíme, jak budu to. Hergot, vypadni klacku jeden. Dementní, ty vole. Jak budu vypadat ty. Hlavy a písty a vložky a všecko. Tak uvidíme, jak to bude vypadat. Asi nebudeme muset, ale no v každém případě asi budeme muset čálky vyměnit na klice. Že ten motor je plný vody a to není moc dobré. To není vůbec dobré, no. To je tak, aby se ten motor zadřel. Tak. Vezmeme tyto tři a čau Máňo. No. Stroje je teda pěkné. Já jsem to video nijak nekomentoval. A to video, těch milion videí, co jsem natočil, těch krátkých, tak jsem to teda nijak nekomentoval. Protože na to nebyl čas. Já jsem do toho fotil. Jo, a ještě jsem natáčel tady ty krátké videa. Takže jsem nic nekomentoval. Jediné, co mě teda štve, je ten gyroskop na té kameře, to fakt asi funguje jenom na tom gimbalu, nebo já nevím. Ten obraz stojí za hovno. A nevím, musím se na to podívat ještě jednu, nevím, jestli to nebylo jenom právě tam, kde byla tma, takže když jsem točil asi v hale, jestli to bylo, nebo jestli to bylo stejné i venku, nevím. Jo, že by to třeba při menším světle dělalo víc, takový bordel. Nevím, no, podívám se na to. V každém případě mě to síří. No a ten blbý Haber je za tím svým blbým pařezem. Tak. V každém případě mě to sízí a čím dál víc začínám uvažovat o tom, že si to vaše debilní GoPro asi pořídím. Bych měl aspoň opravdu jednu kameru, která točí fakt dobře. Nevím. Já bych asi koupil tu, co teď začali vyrábět, tu levnější variantu za těch 6000, co netočí teda ve 4K, ale jenom v tom Full HD, což mě bohatě stačí. Ale absolutně vůbec a mě za to těch 6000 dávat nechce. Fakt ne. Já musím říct, že ne. Nechce. Jo. A jestli se to dozví moja, že jsem koupil debilní GoPro za 6 litrů, tak mě zabije. Tak mě z fleku zabije a pohrbí. Pařez, co se tam blbě budu dostávat, tak radši uřežu toto ne. Toto ne je kus stromu. To zase Hergot, jak se začínám račit. A toto co jako? Ha? Co ty blbečku jeden? Co tady jako zase nacvičuješ? Ha? Mě taky pěkně sereš, Habre, jeden hnusný. No. A už je to dole z toho Habru.
kruci fix. Milionkrát vylézt a zalézt. Hergot. Kruciál fagodaj s tím ovladačem zasraným. Doufám, že je to jenom baterka, že nekiksnu nebo zdechnu, vole. Opravdu zdechnu, jak budu lozit furt tam a zpátky. Pokud by ten ovladač byl KO, tak by mě nezbývalo nic jiného, než v každém případě zprovoznit ten venkovní ovladač. No. To určitě. To bych ho musel 100% zprovoznit, protože bych jinak cípl. Bych musel lozit až do traktoru. Au. Tak. No. Toto zase kam leze z toho. Co ty dube jeden blbá? Tak. No a jen to co. Tady ten habr. Kretenská. Ještě ty habry, kdyby to tak dobře nehořelo, tak bych vám řekl, že je to dřevo k hovnu. Jenomže ono, víceméně to má větší výhřevnost než buk. No, takže to prostě říct nemůžu. No. Já už to vidím, že to tady z toho kretenského habru sjede dole zas. Dívaj se, no, co jsem říkal, je to dolů. Bože, proč? Fakt. Peklo jménem habr. Kde je ten zasraný řetěz? Co? On to je on, nebo co? Krucifix. Není ono. Hej, dej si ty debilní řetěze. A toto je jako tady. Krucinál, ty hajzle jeden. Hajzlova. Ty, už začínám chytat nerva, ale. Ještě chvílu. Ještě chvíli ten traktor zapálím. Zmetek, ale toto se zase... Bože, proč? Proč se to furt musí vyvlékat? No toto zase jede, toto tak jede dole. Prostě debilní habr, no. Když pojďme, nebo já nevím. Nebo si něco udělám. Já si kýj a rozmlátím to. Nevidím tam nic. Nic nevidím. Jeď! Jaké si teďka? Nevím, jestli jsem to asi trochu přehnal, co? Pane Lorenz, přehnal jsem to. Tady s tím John Deerem, s tím nejde nic přehnat. Jedině ve vytažených kubíkoch. Co je? Chápete to? Slyšeli jste to? Aha, tady je nějaký zádrhel, evidentně. Tak to bude ten problém. Něco se děje s... Ten kábel mám kde, ha? Co? No, co? Tady je nějaký problém s káblem, evidentně.
No, když se to sere, tak to obvykle je vždycky elektrika. No, aha. Mě tady straší asi, nebo já nevím, ty vole. Straší, a to strašení zamenuje vysraná elektrika. Což je dost evidentní. Ty vole. Teď funguje určitě i ten ovladač, co? No to si píš, že funguje. Hovno slabá baterka. Zasraná elektrika někde. Svinská svině jedna. Kostra, to bude standardní kostra. Prdeli někde. Aha. To je kostra. To je někde kostra v žití. To je jasné. No, mě se vypíná kostra tady z toho. Já mám někde volný drát. No ale kde? Když tam aj něco viděl, tak by to bylo zjevné, jo? Ale nevidím tam nic. No, to bude chtět prozkoumat. Tak kde mám uvolněný kábl? No zas. To je ono. To je vadná kostra. No, někde prostě je volná. A já musím zjistit kde. Kongoj, hajzle! No, vidím, že nejjednodušší řešení celé této podělané situace bude natáhnout kostru od baterky přímo sem do tadyto hajzlíku. Někde prostě je kostra uvolněná. Jo? A někde to prostě bloňá, bloňí, bloňí, bloňí. A to je ono! Hele, ty volku. Další upadlý zmrt. No. A už to nesvítí. Tak, závada odhalena. Výborně. Takže teď budu muset no ty svorkovnice nějaké ty. No to asi nebude přímo ono, co? To bude ještě nějaký další problém, tyjo. Fakt. Těch problémů zjevně bude asi víc. To není možné, aby se to vypínalo samo. Jo, a to je vyplé. Není. Aha, to není vyplé. To nám kiksla ta žárovka evidentně. Takže to nebude ten problém. Ten problém bude opravdu ta kostra asi někde. Nevím kde. A bože. Bože, proč ta elektrika? Viděli jste to? To tady
navezené a je to fest měkké, jeď a nemel. Protože je to vyplé, to tomu nevadí, protože ta bodka, i když je vyplá, tak ona stejně je zaseklá za tím bubnem a to by prostě muselo být, aby se to lano povolilo, jo, aby ta bodka se vypla. Jo, když je to takto v tahu, tak by to nemělo nic udělat. Ale je zjevné, že prostě je problém v elektrice někde a musím odhalit, kde je ta příčina toho všeho. Já bych řekl, že ta příčina toho všeho je v tom podělaném ovladači. A ten ovladač budu muset asi odstavit. Ten venkovní. Ten venkovní ovladač stejně nepoužívám. Asi to bude lepší, když ho odstavím. Taky nemám dneska energy drink, ani jeden nebyl v akci. Nebo byl, ale myslím ten Monster, nebo jak se to jmenuje, ten byl v akci a to já nepiju. To mě nechutná. Ty, co piju, v akci nebyli, tak že nekupuju. Když není v akci, tak to nekupuju, je to strašně drahé. Jsme mohli zkusit dát jedničku, co? To by mohlo jít. No, dobré. Tak dáme tempomat. Adaptivní. A jedině horko. Vám začne dělat všecko bordel, no, tak je to Kostra. To je tutovka. Teď to jenom najít, kde to je. Ten ustřílí kábel to nebude, ten zapojený vůbec nebyl, takže to jsem klidný. To bude někde jinde. To nám nějaká haluza zurvala něco. Vlastník sem dojede s traktorem a otáhne tě. Takže vlastník dojede sem teď, tak mám čekat tady jako, jo? A ty jedeš dolů normálně, jo? Já ještě nikam nejedu, ty furt.
to je. Aha, to je náš kábel. Tak já ho musím tady nějak při tento podržovat. Mám to dost blbě. Mám to teda dost blbě jako. Tak. Hlava. No. No, tak to je všecko, takže čus.